Takže čus lidi, já jsem Khadgar a budu točit let's play na Shakes and Fidget. Budu hrát za tuhle postavu, Khadgar 151, a potom budu hrát za Retoše 76, taky celkem v pohodě. Hraju bez hub, jo, ale zatím teda, jo. No jako už jsem si je předtím kupoval, ale teď asi uvidím, jestli se tady ty let's play nějak rozjedou, tak bych v tom pokračoval a koupil bych nějaký houby, aby to bylo trošku zajímavější, ale to zatím uvidíme. Takže v dnešním dílu, prvním, by to mělo být takový kratší video, kde bychom se tak asi seznámili s mýma hrdinama. No, jo. Takže začneme zde. Khadgar 51. Vidím, že Raptora si budu muset prodloužit. To prodloužíme. Eliky teď mám dobrý. A tady máme zatím tady trůla. A tady ve věži jsem teda jako ještě toho moc neudělal, no vůbec nic jsem neudělal. Mám tady už skoro dostavěnýho Lukoša, už mi chybí jenom tady tohle. A furt mi nic nepadlo vůbec. Nevím, no prostě nemáme ještě hotový, taky protože jsem teď nedávno zase začal hrát ten Shakes a tak jsem se teď dozvěděl nedávno ještě co tady v tom vůbec jde. A no, takže už to vím, no, jak si je vybavit a všechno. Akorát jsem ještě nepřišel na to, jak jim zvednout ještě ten level. Včera jsem se přišel na to, že se jim dal zvednout level za prachy. Jsem asi nějak 90 000 nebo tak něco. Tak mě teď napadlo, že bych si už, který máme 26,5, kdybych si zkusil ještě něco vydělat a kdyby to bylo až potom, že by se to dalo jakože zase vylepšit. No, myslím, že je to jasný. A zatím si dáme teda prázičku. Jo, tady teď zatím nic nemám, ještě se teď podívám, co bude místo Eliku. Super, no, další Elik. A nic, no, už jsou houby, všecko. Tak tohle by bylo asi, jo, ještě cech. Ale tak trošku stíníme zvuky. A můžeme se podívat, ať to není zase tak moc krátký. Ale tady už jsem. To nevím, ale přemýšlím o změně cechu. Sice je dobrý, ale teď se přestali nějak tady ti vyšší přihlašovat do soubojů, do bitev. Takže nevím, co si o tom mám myslet, ale v posledních teď 2 nebo 3 už zase fungovali normálně, tak fungovali, no, už se normálně přihlašovali, tak nevím, jak to bude dál. No, ale rozhodně bych zůstal, pokud budou dál zase chodit na tak první. Sakra. Teď. Sakra. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. Sedmý. 7.
tyto. Jsem tady, omlouvám se, no, nebude poznat v tom videu, ale něco jsem slyšel, někdo zvonil, tak jsem šel otevřít, no. Nevím, jestli to bude slyšet v tom videu, ale uvidíme. Takže pokračujeme, jsme to projeli, no, super, skoro, možná bych byl hrdina bitky. A tady máme. A to jsou tady to jsou fakt jako ti nejlepší, co se vždycky zapojovali. Teď nic, no. Ještě jsem důstojník, můžete vidět. Ok, idem hned. Kamoška založila cech. Co jste? Kiko 66. Se podíváme na něho. Kiko 66. 110. To je cechaři, hej. Ej. To je fakt teda jako... No ty bychom mohli zaútočit. A ty já chodil teď... Aha, a už víme, proč si to tak dávají. Ty 112. No, chtěl bych, no. Sice nejsem žádný extra level, ale něco bychom s tím mohli udělat. Aspoň, chtěl bych u těch videí zůstat aspoň nějakou dobu. A aby se mi u toho líp hrál a vy byste se snad i pobavili. No. Tak vidíme. Takže to už jsme tak trochu zmákli, tak a teď bychom šli na retuša. Dáme hospodu zatím, ne. Ještě se dáme pod zemí. Dneska jsem dal pod zemí, padl mě tady epic. Jo, mám tady nějaký epiky ještě. Teď útočím na tady toho krvavého nosa. Hyptik. Ještě jednou. Pojď. Jo! Hej man! Wow! Ho. Hej man! Tak to jsem rád. V první videu hned dáme epic taky. A hned máme dunk. Tak tohle je skvělý. Tak, to nebude. To je dobrý, to je fakt dobrý. Jo, tohle jsem můžu prodat. Wow. Havaj nemají pivo. Hej. Tak to... Ještě jsem to dal. Teď asi půjdu na Rexika. Když se podívám. Tady mám takovou stránku dobrou. Teď jsem dal koho? Teď jsem dal kravýho nosa 96. Počká, Drexik je 4 a je horší o dost. Tak ho zkusíme ještě. Byl to tím kritikem určitě minule. No, ještě jednou ho zkusíme. Ne. Nevadí, ale to... Taky to chtít nemůžu, ale zkusili jsme to. No, to jsem fakt teda nečekal. A tady máme ještě kdy to máme. 27, to je zítra, jo zítra. No tak to tady stejně nebudu. 28 tady budu a to je stejně ten malinký. To máme do 31. No tak 31. to určitě hrát nebudu. No ale uvidíme. Ještě nevím, jak ty videa budu za jakou dobu, no po jaké době dělat, jo, to se ještě uvidí. A i podle sledovanosti vlastně. Určitě ne jedno za den, 2 za den teda, to fakt ne. Každý den jedno, no to nevím, jak bych stíhal, protože sice jsou teď vánoční svátky, ale když nejsou, tak já jsem na tom s časem teda fakt hodně blbě, jako hodně. No, ježišmarja.
Sakra, no, tak teď se nám trošku pokazil obráz. No, tak nevadí, stejně už jsem to chtěl ukončit, takže už asi byste teď mohli vědět, o co tak asi půjde tady v tomhle. No, už to, jo, tady je to dobrý, jak to? A jo, vlastně já vím, jak to. No, takže, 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 takže. Teď hned to jdu hodit na YouTubeko, teda a všude to sdílnout, jo. A. No a prostě tak, no. Nevím, co kecat. Zítra teda video nebude, jo, počkám si ještě. A chvilku a stejně asi na to nebude čas. Kdyby náhodou, tak večer, jo, protože od rána jedu pryč. No, tak večer bych možná něco stihl. Možná jo, no. Kdybych to taky mohl dělat teď, že tak o svácích bych to dělal každý den, co video, že už když taky moc nebudem. A pak když tak o víkendu vždycky. No, to bude na vás podle sledovanosti, ale už moc kecám, hodně moc. Takže už to ukončím. Ještě tady jsem si teď vzpomněla, že zrcadla, kolik jo. Tady toho teda na garovi nemám tolik, tady to, mi chybí podle mě 3 už jenom. Uvidíme a příště u dalšího videa zase čus.